SOS jako mezinárodní symbol pro volání o pomoc. Dnes se budeme zabývat právě tímto symbolem, ale v jiném významu. SOS je zkrátka pro Sdružení obrany spotřebitelů, konkrétně Sdružení pro obranu spotřebitelů Moravskoslezského kraje. Já dnes ve studiu vítám paní Marcel Rajchlovou. Dobrý den. Dobrý den. Předsedkyni tohoto sdružení. Paní Rajchlová, jaký je konkrétní cíl a gro vašeho sdružení? Tak Sdružení obrany spotřebitelů pomáhá vlastně nespokojeným spotřebitelům. Jedná se o to, že pokud máte nějakou zamítnutou reklamaci nebo špatně provedené dílo, smlouvu o dílo, nebo třeba máte problém s zamítnutou reklamací auta, také spotřebitelské úvěry, pojišťovací smlouvy, no tady tyto všechny věci, máte tam jakýkoliv problém, nebo nevíte, jak si poradit, tak v tom případě se můžete na nás obrátit. To jsou všechno záležitosti, které se na nás hrnou každý den ze všech nejrůznějších stran a samozřejmě se stupňují, stále jich přibývá, aspoň z mé vlastní zkušenosti. Já jsem si tady napsala, že jste pro spotřebitele Moravskoslezského kraje. Máme i vyšší organizaci, nebo jste skutečně taková jedinečná záležitost pro náš kraj? Ne, naše organizace je opravdu má název ve názvu Moravskoslezský kraj, ale samozřejmě, že se na nás obracejí spotřebitelé i například zrovna včera to byl spotřebitel z Brna v poradně, spotřebitel z Olomouce, takže kterýkoliv spotřebitel se na nás obrátí telefonicky nebo mailem, tak má možnost a my mu vlastně odpovíme. Vy už jste naznačila, jak se naši diváci mohou na vás nakontaktovat. Je to nutně osobně, nebo můžete i telefonicky, jak jste říkala, mailem? Takže naše sdružení je občanské sdružení, neziskové organizace a vlastně kromě poradny, kterou má v Ostravě, má dalších 6 poraden. Další pevnou poradnu má v Bohumíně a potom 5 takzvaných výjezdních poraden, jak my je nazýváme. Proto výjezdní, protože je máme vlastně jenom jednou za měsíc, vždy v nějakém městě našeho kraje, většinou ve spolupráci s tamním úřadem. Takže my tady v Kopřivnici žádnou poradnu nemáme, bohužel, můžu říci, ale ono to v každém městě našeho kraje přece jenom nejde. Nejbližší, která poradna tady je, tak je ve Frenštátě pod Radhoštěm. Tam bývá vždy druhou středu v měsíci, a to vždy na živnostenském úřadě od 13 do 16 hodin. A další poradna, která je poblíž, je v Novém Jičíně, tady poblíž Kopřivnice, ta bývá třetí středu v měsíci, to je ta středa, a tam je od 13 do 17 hodin a opět na živnostenském odboru vlastně magistrátu, ale městského úřadu. Je zájem ze strany spotřebitelů o vaše služby? Tak nemůžu říct, že bychom měli fronty třikrát zatočené, to v žádném případě, ale v každé poradně ta návštěva je takových těch 5, 7 až 10 lidí, takže zájem opravdu je. Jak dlouho fungujete? Jak dlouho máte zkušenosti? Sdružení obrany spotřebitelů Moravskoslezského kraje vlastně navázalo na funkci Sdružení obrany spotřebitelů celorepublikového, které vlastně v roce 1993 vzniklo tady v Ostravě, nebo u nás v Ostravě, v našem kraji, a pak se rozšířilo do celé republiky. Ovšem v roce 2010 došlo k jakýmsi vnitřním nespokojenosti nebo vnitřním třenicím a na základě toho se původní SOS, to, které fungovalo 18 let, poskytovalo vlastně služby spotřebitelům po celé republice, 18 let, tak se dostalo do insolvence. No a my tady v našem kraji jsme řešili, co vlastně udělat, tak abychom dál mohli pomáhat spotřebitelům, protože vlastně zájem tady byl i lidem, i vlastně ti, kteří pracovali pro SOS, měli zájem. Právě proto na základě toho jsme navázali na tuto činnost a založili jsme nové občanské sdružení, Sdružení obrany spotřebitelů Moravskoslezského kraje. Ta činnost vlastně je ta sama, která tady byla už těch 18 let. Vy už jste na začátku našeho povídání lehce naznačila, kterých oblastí se dotýkáte. Můžete divákům připomenout konkrétně, s jakými problémy by se na vás mohli obracet? Tak je to samozřejmě v prvé řadě. Pokud si koupíte jakoukoliv věc spotřební, víte, že na ní máte za ruku 24 měsíců, no a teď vlastně se může stát, že se vám projeví vada, projeví se vám do půl roku, projeví se vám později, může se stát, že máte tu vadu opakovat. V tom případě se můžete přijít poradit, co je třeba udělat. Necháte si doma udělat kuchyňskou linku, necháte si opravit koupelnu. Máte na to nějakou firmu, je to smlouva o dílo a zase tady máte problémy. Nevíte, jak reklamovat, firma nereaguje, no tak se zase přijdete k nám poradit. Zakoupíte si auto v bazaru, nevíte, co dál, když se projeví jakási skrytá vada.
tak se opět u nás objednáte. No a pak se také jedná o spotřebitelské úvěry, to je teď taková velká, takové velké boom, protože české domácnosti se zadlužují čím dál víc. No a to jsou ty spotřebitelské úvěry, různé úvěry, bankovní. No a jak na ně, když se cokoliv stane, zase je možné se u nás poradit. Od loňského roku, od listopadu, jsme také navázali spolupráci s Evropským institutem pro smír a smírčí řízení, protože je spoustu případů, kdy vlastně i naše rada už je krátka takzvaně. Já bych tady ještě chtěla podotknout, že vlastně naše rada má formu doporučení. To znamená, že spotřebitel přijde, my mu poradíme, ale je na něm a na jeho rozhodnutí, co udělá, jestli dá na nás a udělá to podle nás, anebo potom si najde vlastně ještě další rádce a udělá něco jiného. Ale většinou, pokud poradíme, tak... Jste schopni i poskytnout právníka? Právě to je to, co jsem chtěla teď říct, že vlastně od toho listopadu loňského roku jsme navázali spolupráci s tím institutem ESI, kde vlastně je tady taková spolupráce a dvakrát měsíčně máme poradnu ve spolupráci s tímto ESI. Je to už právní poradna, která je sice částečně spoplatněna, ale pořád dotovaná, takže o hodně levnější než u normálního poradenství, u normálního právníka. No a pokud ten spotřebitel prostě vyčerpal všechny možnosti, to, co může udělat on, stále nedošel k nějakému výsledku, tak právě se může obrátit na tady tuto poradnu, kde už vlastně je renomovaný právník a pomůže buď sepsat jakousi výzvu právě na ten smír a podobné náležitosti. Máte zpětnou vazbu od svých klientů? Tazatelů. Tak zpětnou vazbu. Můžu říct, že ano, stane se, že přijde spotřebitel někdy až po dlouhé době, že spor byl vyřešen. Teď bych řekla, že ta zpětná vazba je spíš od té právní poradny, kdy přece jenom už ta právnička je ve styku s tou firmou a tím pádem ví, jak to dopadlo. Ale většinou máme styk spíš s těma postiženýma spotřebitelema, než s těma, kteří vše vyřešili k dobru, protože znáte to sama. Dneska je málo času a člověk, když už má spor vyřešený, tak už to pustí z hlavy. Každopádně by naše diváky určitě zajímalo, jak jste úspěšní, jestli je ta úspěšnost vlastně té dobré rady, alespoň 50%, jestli ten spotřebitel vlastně dosáhl svého cíle díky vaší radě. Tak to je složité. To bychom museli trošičku napravit i ty naše podnikatele, protože ne každý podnikatel, já bych tady v žádném případě nechtěla házet všechny podnikatele do jednoho pytle. Jsou podnikatele, kteří chtějí postupovat podle zákona a jsou podnikatele, kteří prostě v každém případě reklamaci zamítají. Ať je ten spotřebitel v právu, nebo ne. Není. Bohužel ty zákony jsou nedokonalé. Zákon říká, že podnikatel neboli prodávající musí reklamaci vyřešit do 30 dnů, ale už není řečeno zda zamítnutím nebo opravou, nebo tedy vyřešit kladně. No a na to právě ti podnikatelé hřeší, že někteří zamítají každou reklamaci, ať je taková nebo onaka. No a pak také záleží na spotřebiteli, protože ten proces je tak složitý a samozřejmě je to i o penězích, že... Málo kdo se do toho pustí, to je další věc. Ano, spoustu spotřebitelů se do sporu vůbec nepustí. Ono i vzhledem k té ceně věci mnohdy nemají zájem, pokud se jedná o nějakou věc za 200, 300, 500. No a to je zase na druhé straně to, s čím ti podnikatelé počítají, bohužel. Že náš divák spotřebitel má v rukou... Postižuje si. Ano, když mu řeknete, že vlastně podle občanského zákoníku paragrafu 4, vlastně pokud máte jakýkoliv problém a máte tu reklamaci zamítnutou i třeba se znaleckým posudkem a máte pokračovat dál, tak pak to řeší soud, je to občanskoprávní soud, tak každý spotřebitel si představí ty náklady na si, ty soudní poplatky, které vlastně od loňského září podražily, dá se říci, až dvojnásobně. No a mnohdy mávne rukou a raději za tu 500 si jde koupit novou věc, než by investoval do reklamace té druhé. Je to chyba, je to škoda, protože vlastně jinak se ten spotřebitel toho práva nedovolá, než že prostě si půjde opravdu za svým. Ale na druhé straně máme i spotřebitele, kteří pro princip, pro vlastně takové své uspokojení do toho sporu jdou, pokud jsou opravdu v právu. A třeba i po dvou letech, protože soudní nějaké ty roze přetrvají až 2 roky, přijdou a řeknou, tak jsem to vyhrál.
A to nás potom těší. Vy ovšem řešíte nejen záležitosti jednotlivců, ale dáváte do éteru informace i o větších kauzách. Připomeňme si například v poslední době v záležitost, která se dotkla konkrétně i Kopřivnice, týkalo se to prodeje krému. Krému za korunu. Jak dopadla tato záležitost, nebo v jaké je fázi? No, je v takové fázi, že vlastně momentálně obě dvě strany mlčí. My jsme doporučovali spotřebitelům, ať vlastně udělají odpor, ať podají trestní oznámení pro podvod. Neplatí v žádném případě a počkáme, co udělá firma. No, protože máme zkušenosti, že vlastně ty firmy mají jepičí život tady takovéto podvodné. Oni chvilku jsou a za chvilku zaniknou. V podstatě, kdyby spotřebitel zaplatil, nevěřím, že by ty peníze dostal zpět. Proto jsme radili spotřebitelům, že mají podat to trestní oznámení, napsat odpor, čímž mají doklad o tom, že jakýmsi způsobem odporovali to, že by chtěli zaplatit, no a čekat na výsledek. Na exekutora případně? Ne. Tam já říkám, opravdu si myslím, že to tak nějak dálce nedojde, že to prostě skončí na mrtvém bodě, protože firma zanikne. Je něco aktuálního? No, já bych řekla, že vlastně zrovna včera jsme vydali tiskovou zprávu a sice takové trošičku varování spotřebitelů, aby opravdu zacházeli se svým podpisem trošičku šetrněji, když to tak nazvu, nebo tedy, aby opravdu svůj podpis chránili. Protože mnoho spotřebitelů si neuvědomí, že ten podpis dneska znamená opravdu mnoho. Když podepíšete smlouvu, na druhé straně té smlouvy jsou i všeobecné obchodní podmínky, tak samozřejmě svým podpisem stvrzujete, že souhlasíte i se všeobecnými obchodními podmínkami. Je úplně jedno, jestli potom řeknete, já jsem tomu nerozuměl, já jsem tomu to pořádně nečetl, já jsem na to neviděl, bylo to malým písmem. Zkrátka podpis je hodně a potom proto varujeme, aby spotřebitelé obezřetně zacházeli s tímto podpisem a aby než cokoliv podepíšou, aby vlastně přečetli to, co podepíšou a hlavně vždycky varuju číst přesně to, co je malým písmem, protože to je opravdu to nejdůležitější. Paní ředitelko, na závěr našeho povídání, jak má postupovat nespokojený spotřebitel, aby si od vás nechal poradit? No, jak má postupovat náš spotřebitel? Tak vlastně náš kontakt najde na různých vlastně odkazech různých úřadů, s kterými spolupracujeme. Jinak samozřejmě naše internetové stránky se podívat, kde je veškerý provoz, jak té právní poradny, tak veškerých poraden. Je tam i veškerý kontakt. Naše internetové stránky jsou www.sos.msk jako Moravskoslezský kraj .cz. No a nebo telefonní číslo do poradny je to 596 312 252. Pak máme také telefonní číslo pro takové ty dotazy, které jsou mimo poradnu a to je 608 722 582. No a v poslední době je to mailová adresa poradna@sos.msk.cz. Naprosto vyčerpávající. Hostem dnešního studia byla paní Marcela Rajchlová, předsedkyně Sdružení obrany spotřebitelů. Děkujeme za návštěvu a vám za pozornost.